Já si myslím, že už jo. Tak, jaký máme plán? Hele, takhle si to přečti. 25. Musíme 25. Ne. Roku. Ty to taky Jak bys se s tomu vyjádřil? Nebo? Hele, Terko, to jsem takovou dávat oni nebo ne? Co? Video na konci. Kde to je? Tam jsou koníkové. Jsme autem, hajzota. Hele, Mája. Čau. Májo. Hele, Mája jde s náma. Máme novou tu herečku. To je nápad. A rádi dronem můžeš udělat jeřáb, jakoby. Tady dronem lítat nebudu, se No podívej tady, na jo, sebe. no. Takže... Když to nenavazuje a když se skáče prostě, ty jo, najednou jsi tady a pak najednou budete na střeše, že to vypadá prostě debilně. Když tam potřebujeme mávají na lese, ty budeš na koni tam, tak tam srazil to srnku. Co? A srnku jsem srazil až někde vzadu úplně. No ne, tady jenom za vesnicí, prostě polňačku. Jak No. tam jede s tou motorkou. A pak střih a přijíždí sem. No. Jsou separátní záběry. Ano, ano. No, a tady to zaparkuje a jde do faku. Dobře. Já bych to dopsal. Na to bude autentické dost. Tip, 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 tip. Fucking cynik. Jo, naši ten zelený ty vole triangle nad ní. No jsem oranžový už. To ono. Životem král, co to je zase tady moc, jo? Jdeme se zapřu o kouli a takhle pojedeme. Terko přední budu vyvádět. Jo. Mé děti z konce století. Já musím zavírat tady okno. Děti z konce století. A softbox ještě. To utáhne. Jo. Kde je softbox? Asi v autě ještě. Jo. Mhm. Mé děti z konce století. Ty jsi já jsem zase ty. Je to v nás, Máro, zvládli jsme to. Jo, to ano, jsem spokojený. Leva. To ono. Čas. Už mám hodinky. Už mám hodinky. A zvládli jsme to. Názor kapely. Za celou kapelu můžu říct, že to bylo skvělý, moc jsme si to užili a moc vám děkujeme. Byli jste všichni skvělí, odvedli jste skvělou práci a nás to moc bavilo.